Vypadají jako Apple Watch, tváří se jako Apple Watch, na jedno nabití vydrží daleko díl než Apple Watch a přesto to nejsou Apple Watch. Seznamte se s novými Xiaomi Amazfit GTS, jejichž recenze začíná právě teď. Ahoj, já jsem Petr Hudec z HuraMobil.cz a vítám vás u dalšího videa. Pokud jste tady poprvé a chcete vidět další recenze o mobilech, gadgetech a nějakém příslušenství, jako jsou třeba tyhle hodinky, začněte tím, že kliknete dole na tlačítko odebírat i s tím zvonečkem, no a žádné další video už nepřijdete. I když se vyhýbám tradičním válkám, kdo od koho co okopíroval, nemohl jsem tentokrát začít jinak, protože nové Xiaomi Amazfit GTS vypadají, jak kdyby z oka vypadly hodinkám o teplu. Od těch se ale samozřejmě podstatně liší. I když zpracování je na velmi vysoké úrovni, přece jen pár rozdílů zde najdeme. Zatímco u Apple Watch je otočná korunka, druhé tlačítko a pásek je zapuštěný do těla hodinek, u Amazfit GTS není korunka otočná, no a pásek je v uchycení podobném jako u klasických hodinek. Samozřejmou výhodou je to, že využít můžete jakýkoliv náhradní pásek z klasického hodinářství. Podstatným rozdílem je samozřejmě i celý vnitřek, včetně software, ale hlavně celá kategorie hodinek. Zatímco Apple Watche jsou plnohodnotnou prodlouženou rukou vašeho telefonu, Amazfit GTS spíš spadají do takové kategorie odlehčeně chytrých hodinek, sport testerů a designových doplňků. Hodinky dostanete v krabičce spolu s návodem k obsluze, nabíjecí kolebkou spolu s magnety a silikonovým řemínkem. Zatímco nedávno recenzované GTR s kruhovým ciferníkem jsou tyhle ty GTSK s hranatým displejem, který mě osobně sedí daleko víc, protože se přece jen do něj vejde více informací. Tenhle ten displej má velikost 1,65 palce, je krytý Gorilla Glass 3 a vyroben AMOLEDovou technologií. Příjemně vás překvapí sité barvy a hlavně dostatečný jas, který zajistí výbornou čitelnost na sluníčku. Ať by se vám to váhou nezdálo, je tělo hodně kovové s polykarbonátovými zády, v kterých je zabudovaný senzor srdečního tepu. Softwarová podpora je samozřejmě nahony vzdálená o teplu, no ale je důležité podotknout, že tyhle ty hodinky stojí pomalu dvakrát méně, no a samozřejmě menší softwarová podpora může přinést i svá pozitiva. Tím největším je výdrž na jedno nabití. Ač výrobce udává tuším nějakých 46 dní, je potřeba počítat s tím, že to je ideální stav. U GTSX se při běžném sportování 3 až 4krát týdně zapnuté monitoringu srdečního tepu každých 10 minut dostanete zhruba ke 12 dnům. To si myslím, že je asi skvělé. Navíc GTSK umí i monitoring spánku. To je něco, o čem se uživatelům hodinek o teplu může doposud jen zdát. Teda samozřejmě, pokud nevyužijí nějakou aplikaci třetí strany. No a vzhledem k tomu, že Apple Watche jsou jednodenní hodinky, uživatelé stejně nejspíš přes noc asi nabíjí. U Amazfitu ovšem nenajdete monitoring spánku v hodinkách, jak byste očekávali, ale pouze v Amazfit aplikaci, přes kterou provádíte úvodní párování, synchronizaci s aplikací zdraví, stahujete ciferníky, no a celkově upravujete nastavení hodinek. Na celkovou výdrž má ovšem největší podíl funkce Always On, neboli neustále zapnutého ciferníku, který z baterií dokáže dost slušně zamávat. No a to tak moc, že za jeden den dokáže ukousnout zhruba 40% baterky. Jistě tedy chápete, že v rámci celkové výdrže dokážete tuhletu funkci asi jednoduše oželet a je to asi i důvod, proč je standardně při vybalení z krabice tahle funkce vypnutá. V současnou chvíli nenajdeme na trhu moc hodinek s Wear OS a tím pádem je podpora aplikací třetích stran opravdu mizivá, respektive vlastně žádná. Nepočítejte tedy z Google Pay extra podporu fitness aplikací, instalací ciferníků jiných než dovolí aplikace Amazfit a tak dále. Vlastně jedinou synchronizaci, kterou hodinky podporují, je export dat do nativní aplikace Androidu nebo Apple Zdraví a nebo do Stravy. Ciferníky sice nenainstalujete žádné externí, ale aplikace Amazfit jich nabízí poměrně dost a poměrně propracované. Některé opět po vzoru Apple, takže tady si asi vybere každý. Celkově se hodinky ovládají velmi dobře, prostředí je velmi intuitivní a po pár chvilkách si zvyknete na kompletní ovládání. Škoda jen, že je zatím pouze v anglickém jazyce, což se samozřejmě projeví i v notifikacích, kdy místo háčků a čárek se zobrazují divné znaky, no a smajlíci nefungují vůbec. U notifikací se jedná opravdu pouze o notifikace, takže fotky si zde neprohlídnete, na zprávu neodpovíte a volat přes hodinky také nemůžete. Notifikace můžete přijímat samozřejmě ze všech aplikací,
Některé jsou podporované napevno, včetně své ikony, no a ostatní jsou potom sdružené pod názvem Other. Je tedy potřeba počítat s tím, že ostatní aplikace už můžete všechny jenom vypnout a nebo zase zapnout. S Fitness Activit můžete monitorovat 12 aktivit od běhu, přes procházku, kolo, posilovnu, lyžování, no nebo třeba plavání, ať už vevnitř nebo venku. Hodinky jsou totiž vybaveny voděodolností do 5 atmosfér. Venkovní aktivity můžete ještě vyšperkovat o záznam prošlé trasy, která funguje nad Google mapami, ale pouze v aplikaci Amazfit. Pokud nebudete zrovna cvičit, využít můžete zmiňovaný monitoring spánku, který hlídá, jak jste každou noc spali, porovnává s ostatními lidmi podobného věku a ukazuje vám skóre spánku z 0 do 100 bodů. Xiaomi Amazfit GTS jsou velmi dobré hodinky, pokud přesně víte, co od nich čekat a co zas ne. Jestli hledáte hodinky, které budou monitorovat vaše fitness aktivity, spánek, zobrazí čas, ukážou notifikace z nejčastěji používaných aplikací a vydrží skoro 14 dní, rozhodně do nich běžte, protože budete opravdu spokojeni. Pravda, hardware je trošičku slabší, přece jen občas se nějakému cuknutí při přechodu nevyhnete, ale na druhou stranu pořád se tu bavíme o hodinkách za 3990, které můžete navíc dostat až v 6 barevných provedeních, jako vždycky samozřejmě u nás na huramobil.cz. Pokud byste přece jen pošilhávali po těch s kruhovým ciferníkem, mrkněte na nedávno recenzované Amazfit GTR. Jsou za stejné peníze k dispozici ve dvou velikostech a dokonce i v barvách pro holky. Recenzi najdete hned tady. Díky moc za sledování, případný like či odběr kanálu a čau u dalšího videa.